Lone Star. Strava, that's reality. Panic picture. To byl. Kdybyste se tak neštítil práce, vždyť vy přece nejste špatný člověk. Máte rád přírodu. Tak proč s námi nejdete v jedné řadě? Proč nepřiložíte ruku ke společnému dílu? Touláním nový svět nevybudujeme. Vypadá jak bobr. Ach, proč jste takový jiný? Mám po ptákách. Špatná zpráva. Mlha houstne. Ty vole další blb. On the crosswalk, granny swings her bag from Tesco. Drivers losing patience, screaming, let's go. A cyclist flashing like a disco ball, and a hooded walker nearly ends it all. Kámen? Zde. Kámen. Kámen? Zde. Roundabout madness, blinkers out of style. Newbies with licenses drifting for a while. Dash cams rolling, chaos on parade. Mr. Spaman's laughing, man, you just can't fake. Keep it cool, keep it cool. The road's a circus, life's the rule. They honk, they shout, they lose control. Mr. Spaman chilling, got peace in his soul. Červenou. A mají vás ty foťáky. Kurva, muset zajít až tady, no. Grandpa sprinting, discount race to town. A biker sliding, nearly falling down. Phone in hand, the driver dreams away. Dashcam heroes post, look what I caught today. But Spaman's driving with that quiet grin, recording fools in the traffic din. He drops a joke, uploads a show. He knows that anger's a waste, you know. Keep it cool, keep it cool. The road's a show, don't be a fool. We all go crazy once or twice. Mr. Spaman just rolls with a smile that's nice. Přednost vůbec nic. No. To byla paní. No.
dneska chtěl přestat kouřit. Nebo jsem chtěl dneska přestat brát prášky. Ty buzerante slepý, skurvený. Co děláš, ty debile? To je někam. Piča. To je v piči také vody, ty vole. Tohle může mít papíry, kurva. S takým hovnem, ty vole, ještě se netrefí do piči. To je v piči, to. Tak ty jsi kokos, vole. Čuráku pičový mrdaný. Kreténe, vole. Ty jsi piča? Máme uherát. Olejovky. Lososa. A budeme mít smažená vajíčka. To se nám to hoduje. Another upload, the comments fly. Who's that idiot? Did he even try? Thumbs are rising, rage is on fire. Spider-Man smiles. Jo, drogy jsou špatné. Aj! It's kokaina! Ano. Kokaina! Papírek. You'll never tie! Keep it cool, let them scream. It's all old school when the world goes mad and loses grip. Mr. Spider-Man just takes another trip. Aj, aj.